Tak ahoj, já vás všechny dneska moc vítám u dalšího videa. Nedávno jsem se setkala s jednou dívčinou a te jsem tak trošku zakázala nebo zabavila dávat morčátkům dropsíky. No za chvilku pochopíte, proč jsou morčátka tak nadšený. No a já bych vám chtěla ukázat, čím dělám vlastně radost svým morčátkům já, kromě samozřejmě zeleniny, ovoce a čerstvé trávy, že vlastně nemusíte nakupovat takové různé blbosti, dropsíky a lepený krávoviny, ale můžete jim dát prostě borůvky. Já nakupuju normálně čerstvý kanadský borůvky, nedávám jim to samozřejmě každý den, jenom jako občas a nedostanou celý balíček sami, protože mám taky ráda borůvky. Takže jsem tak trochu potvůrka a dávám jim jenom jako něco. Ano, by se to mělo přehánět, aby nebyly tlustý. No. Ale podívejte se, jak to probíhá. Můžete si morčátka taky takhle ochočit. Vaní. Mňam. Majo. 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 Mňam. Sladí. Sladí. Tady borůvka. Vanilka. Ham. Tak kdo dostal na pose? Zlatuška. Na řadě. Ham. Tak. No. Vanilka. Ham. A já. Jo. Zlatuško. Ham. Vanilka. Ham. Počkej, Mája, na řadě je vanilka, musím to vidět. No jasně. Tak, teď Mája. Tak, šupky. Mája. Jdeme úplně červenou pusinku. Od borůvek zapatlanou. Zlatuj. Maný. Ham. Nevím, kolik dneska stojí borůvky čerství. Myslím si, že to není jako úplně nejlevnější, ale určitě je to lepší, než jet spát nějakýma chemickýma blbostma, které pro ně vůbec nejsou zdraví. O čem jsme si taky povídali. Pak je to tady tak aktivní. To Maja je úplně dravá po těch borůvkách, ona úplně šílí z toho. Tak jedna poslední, jo, a zbytek už si s ním já. Protože morčátka snědly skoro všecko. Sletuj, ty máš fousky fialový, to prdel. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Tentokrát video nemá 20 minut. Doufám, že se vám líbilo, že vám zvedlo náladu a že vás třeba i inspirovalo. Opravdu je to hrozně jednoduchý a morčátka jsou vděční za každý váš nápad a za každou invenci. Tak se mějte hezky, starejte se pěkně o své morčíky a uvidíme nebo uslyšíme se u dalšího videa. Čau.